Takže čau, já se jmenuji Jessica a v dnešním videu bych vám chtěla něco říct, jakože něco o tom, že jsem vždycky natáčela na YouTube videa. Byly to videa samozřejmě o líčení, kosmetice a nákupu a takovýhle, jako všichni ostatní. A chtěla jsem nějak něčeho asi dosáhnout, nebo já nevím. Bylo mi v té době 11, takže to je před 2 rokama, přesně už 13. Kdybyste se na mě zase jakože ptali, kolik mám let, tak si to tady říkám a říkám to tady naposled, jo? Takže takhle. Jo, já pletu sice pátý přes devátý, ale nějak to vytvoříme. Takže, když si natáčela teda videa, sehnuli se z toho hrozný hejty. Proto jsem to taky přestala natáčet a smazala jsem videa. Například hejty tam byly, že tam vypadám hrozně a nebo že mi to tam nesluší, že jsem tlustá, a nebo prostě, já nevím, že kolik mi je. A to nebylo taky to hezký, kolik ti je, to máš pěkný video. A to bylo takový ty ironický, kolik ti je, ježiši. Nemám ráda tyhle hejty, nemám ráda ani ironické věci. Pokud to myslíte vážně, tak prostě nemám to ráda, tak přestaňte hejtovat laska lidi, který stejně nikdy nepoznáte, když prostě nikdy neuvidíte. Já nevím, co bych tomu řekla, protože ty hejty mě fakt štvou. A když říkám štvou, tak mě fakt úplně, jak jste řekla, ty už prostě serou, jako fakt mě serou a ty, já vám řeknu nějaký příklad, jakože, jak jsem to před chvilkou říkala, ty jsi tlustá, hnusná, kotíje, ježuš a takovýhle, jo. Na druhou stranu jsem za ten hejt ráda, protože jsem věděla, nebo protože vím, že jste se na to video podívali a napsali jste aspoň svůj názor, jo, to se mi líbí. A na druhou stranu se mi nelíbí, že se díváte na toho člověka jenom, jak vypadá vzhledem, a aspoň se nepodíváte třeba, já nevím, jak se chová, nebo takhle, jo? Takže mám tady dva, jakoby, že plus a minus. Takže jdeme k tomu plusku. Kdybych, prostě, já bych chtěla hrozně natáčet videa s tou kosmetikou a líčení, různý líčení a tak. Takže, pokud tam bude nějaký hejt, tak to mažu, protože teď vám to tady vysvětlil, že nechápu prostě lidi, který hejtujou jenom zle, jo? Já nevím, některý hejtujou možná jako kvůli tamtomu a tomu, ale u mě se jakože nejvíc stával u vzhledu a jakože jak jsem tlustá a takovýhle. Takže takhle, no. A jdeme teď k tomu plusku. Prostě, když natočím video, uvidím, že tam třeba za měsíc mám 40 zhlédnutí nebo víc. Budu nejšťastnější člověk z planety. Já vím, že pro vás to je málo, pro některý třeba pro low, je tu look, znáte určitě, anebo já nevím, brokolice a různý, teď to mi nikdo nenapadá. Ty mají daleko víc, ty mají tisícovky a já tady mám 40 zhlédnutí a budu nejšťastnější. Jak bych to řekla? Pro mě 40 a prostě je to pro mě moc. A budu nehorázně ráda, když najednou přijdu prostě na svůj účet a najednou jako na svůj účet na YouTube a když najednou uvidím, že už mám 40 zhlédnutí a úplně budu šťastná, že se aspoň někdo na to podívá. Budu ráda i na váš názor, ale ohledně toho videa a ne ohledně toho člověka, jakoby, jak vypadá. Protože každý nějak vypadá, každý není dokonalý a možná, jakože,
Vezme to tak, někdo je ošklivý, ale je hodnej, někdo je hezký, ale je protivnej, nebo já nevím, někdo je bohatý, ale je ošklivý, někdo je pěkný a je hloupej. Jo, vy se koukáte jenom do ten vzhled a jak je blbý. Jo, prostě, ale nejdříve, kdybyste se podívali třeba na jeho srdce, jak se chová a takovýhle, tak to vás nenapadne. Vy nejdříve se díváte na video a hned hejtujte prostě, že já nevím, že prostě jsem tady tlustá a že jsem hnusná a takovýhle, jo. Tady tohle video je hlavně o tom, že bych chtěla začít videa, ale bojím se těch hejtů, že to bude zase od znova a že bych to potom zase celý smazela a právě to nechci, takže podívejte se všichni nejdříve na tady tohle video, než začnete hejtovat, protože za každý hejt se tady posměju a řeknu si, jakože nikdo není dokonalý a ani ty ne, smažu hejt a udám. Takže pokud je víc, tak já nevím, jo, takže nemáte už řešit ohledně hejtu, něco vám jsem tu řekla, já nevím, mi se rozvědává řeč a furt pletu přes dráty, takže snad jako jste něco pochopili z toho, ale já to myslím, že tady je to fakt vážně, takže snad jste mě aspoň trochu pochopili. Takže 6 minut jsem tady vykládala, jakože, to je dobře. No, takže, jdeme dál. Další, jakoby, že zádrhel, to je jakože, dejme tomu, že tady tohle bylo, jakože první tady fakt ohledně hejtu. Druhý fakt je o tom, psali jste mi, kolik mi jde. Takže, fakt, říkám tady o druhé, je mi 13. A jestli něco ještě napíšete, tak mi fakt naštěte. Jo? Takže tak, třetí fakt. O čem bych chtěla natáčet? Už jsem to tady říkala, kosmetika, ličení. Chtěla bych si vyrovnat asi některým lidem, co třeba, co máme v kabelce, co máme v mobilu a takovýhle. Hele, hlavně, když natočím video, třeba co mám v mobilu, tak hned nepište, že se opičí polou. Jo? Protože je tam asi 50 lidí, co tady tohle natočili, jo? A taky prostě, já nevím, inspirujete se odevšak a prostě, já nevím, jo. Prostě neřešte to. Už taky, když jsem předtím měla vlastně tam ten kanál, nevím, jak se to tam už jmenovala, má asi Jessica, blablabla. No, prostě bylo tam, že se odpečím hrozně polou, jakože tím, že jsem měla asi jednou název anglicky. Existuje asi 100 lidí, co má název anglicky a mě řadíte mezi prvníma. Děláte si srandu. No. Takže pár faktů máme za sebou. Prostě chtěla bych natáčet teda líčení, kosmetika, co máme v kabelce, co máme v mobilu, bla. Jenom bych chtěla ukázat třeba můj pokoj. Tady tohle můj pokoj není, vždycky se mi ptali. Tak různě chci natáčet a chci něco dokázat, takže budu ráda za každý like i za ten dislike, protože budu vědět, že jste se na to video prostě podívali. Takže budu ráda za odběr a vím, že žádný nebudu mít, ale to je jedno. A budu ráda prostě, když se na tohle video podíváte a řeknete tu svůj názor. Budu hrozně ráda, když mi do komentu prostě napište, co si o tom myslíte a jestli jste někdy nějaký hejt takový zažili. A já si myslím, že určitě jo. Protože hodně lidí se nudí a já nevím, z nudy prostě všem prostě nadávají a takovýhle, jo. Takže tak. Tak to je všechno, co jsem asi chtěla říct. A snad čau u dalšího videa.